trickle down. Easy now, no need trickle down. Rocked up from that, that's where we're from. Whoop whoop, when you run, come around. Cause now you're the talk of the town, yeah. Now you're the talk of the town, yeah. Now you're the talk of the town. Saxophone, this is sound of the top of the tone, yeah. I'm a record when you run, come around, yeah. Make a move, make me want body rubble. Let me know, say you're trouble when you're ready for the rubble. And you hate that, nothing, nothing, make up. Play with it, I lick up. Why you so not take up? I'm telling you, you hate that, nothing, nothing, make up. Stay with it, I lick up. Why you so not take up? I'm feeling it. Tak. Soutěž Marbele se vyvedla, Mr. Universe, a první trénink po závodech musí být záda, protože záda se cvičí. A jelikož máme místo krve zmrzlinu, mně přijde za ty dva dny, co jsme nic nedělali, tak jsme se rozhodli to jít protáhnout a napumpovat tady k Dorianovi. Má tady fitko, tak jsem doufal, že se třeba nepotkám. Takže první trénink záda po závodech a jdem do toho. Breaking the law. Whoop whoop when you run, come around. Cause now you're the talk of the town.
saxophone. There's a sound at the top of the tone, yeah. I'm a maker when you run, come along, yeah. Make a move, make me want body bubble. Let me know, say you're trouble when you're ready for the bubble. And hit that, nothing out the make. Play with it a little. Why you're so not tickle? I'm telling you to hit that, nothing out the make. Stay with it a little. Why you're so not tickle? I'm feeling it. Jedna z nejhezčích medailí, co se mě podařilo vyhrát. A upřímně, kdyby to nedopadlo, jak to dopadlo, tak asi tenhle díl nenatáčím. Takže koukejte. Dopadlo to nejlíp, jak mohlo. Líp to dopadnout nemohlo. There's a sound at the top of the tone, yeah. I'm a maker when you run, come around, yeah. Make a move, make me want body bubble. Let me know, say you're trouble when you're ready for the bubble. And hit that, nothing out the make. Play with it a little. Why you're so not tickle? I'm telling you to hit that, nothing out the make. Stay with it a little. Why you're so not tickle? I'm feeling it. Zdar všichni, extrifikáci, kulťáci a všichni, kdo máte rádi kulturistiku. Zdravím vás vlastně z lehátka, od moře, z pláže.
před třema dnama jsem soutěžil na Mistry Univerz tady v Marbele. Dopadlo to brutálně nad očekávání a dopadlo to stejně brutálně nad očekávání i před týdnem v Praze. A asi kdyby to takhle nedopadlo, tak vám tenhle díl nebo tohle nenatáčím. Určitě, když se něco povede, tak má člověk jinou náladu, než když se to nepovede. Popravdě jsem chtěl natáčet třeba i na Arnoldu, i v Praze, ale přiznám se vám, že v těch posledních dnech a týdnech prostě mám hlavu úplně jinde, než abych vymýšlel, co říkat a co natáčet. Spíš se koncentruji na ty závody, řeším ubytka, cesty, řeším všechno, aby s tou cestou klaplo, potvrzení, ty testy zdravotní a taky pičoviny. Takže prostě se přiznám, že tu chuť jsem natáčet neměl a teďka, když už je po závodech, tak ju mám. Co bych řekl? Byli vlastně těmahle závodama končím sezónu závodní. Byly tři ve třech týdnech. Vyzkoušel jsem si to. Bylo to super, bavilo mě to, ale už je čas vlastně se věnovat zase práci svým klientům, aby mě neutekli třeba. Takže už se těším zase do práce, do pracovního nasazení. Můžete si říct, že jsem třeba... Teďka nevím, co to, stop. Můžeme už zasjet, už mě docvaklo, co mám říct. Věnovat klientům, práci a samozřejmě svojí Natálce a bytečku, co máme, takže tam je taky potřeba trošku energie teďka vložit, protože určitě jsem byl v posledních týdnech protivnej kokot, ať jsem menší a menší kokot, tak pořád ten kulturista kokot je. Takže tam to taky musím vynahradit a věnovat se zase té práci teda. V posledních třech týdnech jsem prostě nepracoval vůbec. Může se vám to zdát zase, že jsem, já nevím, přecitlivělý, nebo že to mám jednoduchý hrozně, ale mám ten život uspůsobený tak, abych mohl profesionálně závodit a prostě ty poslední týden před závodama nemám na to myšlenky pracovat, ale zase se soustředím už na ty závody, takže prostě tak to mám uspůsobený. Myslete si o tom, co chcete, jestli si myslíte, že jsem prostě slabý, debil, tak prostě si to myslete, ale já jsem tomu takhle uspůsobil svůj život. No, to je jsou taky věci, co jsem chtěl zmínit. V Praze jsem to vyhrál. Musím říct, že určitě tam byli kluci třeba tvrdší, připravenější. René byl brutální, Jirka Čermák, ten byl napruhovaný jenom když šel. Ale zase prostě v té Marbele se mi utvrdilo, že to tak mělo být, že to nebylo jen výstřel do tmy. Ta forma se mi, mysleli si, nebo vždycky byla taky pravidlo, že ty třetí závody už v řadě to bude horší. Jsem byl asi takový nejslabší na Arnoldu, ač mě to nepřišlo a pak se to paradoxně lepšilo, takže jsem čuměl docela, že to jde. Co jsem chtěl říct, jsem za to hrozně vděčný, jak to dopadlo. A musím poděkovat všem vlastně, kdo chápali, ať z těch klientů, že chápali, že třeba nepracuju, nebo musím poděkovat všem, kdo mě podpořili. Musím poděkovat hlavně Extrifitu, díky kterému se zlepšil, díky kterému mám to, co mám. Danifit mě v poslední roce vlastně nabídl spolupráci nad poměry dobrou jakoby v České republice, takže těm jsem moc vděčnej. Jídlo, co mě chystá, Potters Kitchen, takže to mě usnadnilo brutálně v posledních dnech a i cestování. Fyzio Suchánek, masér David, takže těmhle všem hrozně, hrozně moc děkuju Tomášovi Burešovi, koučovi vlastně, který snášel ty mý zprávy, nálady. Natálce děkuju, rodině děkuju. Děkuju prostě všem a i vám, co koukáte, držíte palce, píšete. Takže to jsem chtěl tak říct a
A nás tady vlastně čeká ještě půl den, večer se brutálně nažerem, nějakou dobrou večeru si dáme. A napadá ti ještě něco, Natálko, co bych měl říct? Mám hroznou radost té medaile, co jsem tady vyhrál, tu už jsem vám ukazoval v gymu, to je fakt, těch je málo, co si vysoutěžíte. A nejvíc peněz jsme tady asi utratili s Natálkou za zmrzliny. Protože tady je hrozně dobrá v jednom krámě a ač je drahá, tak už jsme tam byli asi pětkrát a ještě dvakrát to stihneme. No a to je tak všechno, no. Zítra letíme domů a začíná znova proces. Se těším se zase na to nějaký nabírací období po závodech, takže do toho zase vletím a můžete mě vlastně vidět, nebo se mnou potkat. Teďka bude Extrefit Training Day v Brně, v New Parku, takže kdo byste měl zájem vidět celý tým náš, tak tam přijďte, pokecáme, dozvíte se, určitě něco i dostanete za dárky. Takže to bude další skvělá akce a to je tak všechno. Doufám, že mi to přejete a mějte se. Tak, potřebuji odehnat holuba, takže si nasazu ponožky 3 dny starý. Protože jsme měli plný kufr jídla, tak jsem si vzal málo spodního prádla. A právě jsme na poslední večeři a hrozně jsme si naobjednali věcí, tak se pořádně napapáme mořských plodů. A je hrozná prdel se tady bavit s těma číšníkama, protože jsou hotoví, že cvičíš. Tak se divili, že jsem si objednal pivo. Takže jdem na to. Nikdo netočím tady. Až to na to moře. Hej. Hrozně krásný zvyk nosit před krm, aniž by se tě zeptali. By mohli zavést i u nás. Thank you very much. Thank you. You're welcome. Enjoy. Ty jsi fakt zlej. Druhý chod. Ale chtěli jsme pro dva, donesli jenom jeden talíř. Tak nevím, jestli se máme rozdělit.